prostředí, policii a zničitelný prostředí. Takže, začneme autíčkama. Mafii máme auta z 30., 40., 50. let. Na počátku hry jsou v dispozici převážně auta z první poloviny 40. let, 35 až 40. Vytáhneme si z garáže jedno z těch horších aut, což je u nás Schubert 38. A jim si ukážeme nějaké základní vlastnosti. Takže vidíte, že to řízení je takový pomalý, takový líní to auto, protože tam jedno z prvních aut. Pak začneme něčím méně destruktivním. Takže můžeme se otevřít přední řetarek. Má takové krásná sedmička. Střílením do motoru můžeme dosáhnout poškození motoru, což se navenek projeví kouřem motoru. Samozřejmě, když to auto bychom řídili, se projeví jízdní vlastnost na tom autě. Když se jde trošku dál, tak motor zčerná, což způsobí, že to auto už je úplně nepojízdný, ale protože se může stát i nárazama, tak máme možnost, že to je takový schopný opravář, takže si umí to auto aspoň za základu trošku opravit, aby aspoň bylo pojízdný. No, nicméně autíčku se dá zničit spoustu různých způsobů. A my se budeme muset povědět pana policajta, protože on by nám tady provokoval. Aha. To asi nečiníte, on tady jen tak. Co mu nelíbí, že to střídíme. Tak. Můžeme rozbít. Nicméně můžeme rozbít pneumatiku. Můžeme auto vyhodit do povětří, tím, že mu rozstřelíme garáž, nádrž. Vidíte, jak autíčko tam hezky popraskne pneumatiky a tím tady to auto upustíme a vezmeme si nějaký lepší. Jako druhý auto, který vám ukážu, je Ascot Bailey, což je auto z druhé poloviny hry, je kvalitnější, ještě takový sportáček rychlejší. Na tom se předvedeme, máme dva jízdní modely, normál a simulation, takže na tady tom se předvedeme, na tady tom hodničku se předvedeme simulation model řízení. Takže jako i první, co je, no to jsem si zrovna nedal nejlepší místu, to už vidíte, že už jako by to auto je možný ho dostat krásně jednoduše do smyku a už prostě se s ním dá líp vybubnout. Ale člověk se musí trošku soustředit na to řízení, protože už přece jenom tohoto se chová víc reálně a řekněme, že nestačí už jenom držet plyn a proutit volantem. Už musí člověk trošku toho nevidíte se víc snažit. Ale aby jsme přeskočili z prezentace trošku dál, tak si ukážeme, co se dá s našimi autíčkami dělat v takzvaných bodyshopech. Sice je prostor, kde můžeme auto upravit, vylepšit a tak dál. Jak vidíte, tak povedlo se mi nasadit na policii, donutit, aby po mně šla, takže si změníme značku, aby jsme se tím pádem policie zbavili. A už nemáme car wanted. Je třeba poznamenat, že věci v bodyshopu jsou poměrně finančně náročná záležitost, takže hráč úplně od začátku nebude moct kupovat všechno, ale když bude vydělávat peníze, může si upravovat od bodyshopu. Aby jsme mohli pokračovat s dalším opravama, musíme se o to opravit. Koupíme si lepší kola. Který samozřejmě mají vliv na jízdní vlastnosti toho auta. Trošku si to auto upravíme. Já myslím nějaký třeba metro. Něco. A další zajímavá vlastnost je, a máme dva tuningy pro každé auto, máme minimálně dva tuningy. Tím pádem se to auto samozřejmě vylepší, se tu jízdní vlastnosti auto jezdí ještě líp, než na začátku.
myslím. Základní tunin, jak vidíte, dražší tunin je ještě, sportovní tunin je ještě dražší. Co je zajímavé poznamenání, že ten sportovní tunin, ten tunin takový samozřejmě změní i váhu auta a výkon, prostě všechny možné vlastnosti, třeba si můžete všimnout, když se ho koupím, že to auto i trošku poklesne. Tím bychom opustili body shop. Já nevím, co se stane, když s tím autem narveme později. Jen tak jako jinak. Kdy tak jenom tak pro ilustraci jsou pomačkaný prachy, není to jen čistě grafická úprava, měl by trošku by nám plandat. No plandat nám. Ještě trošku. Já jsem to trošku možná přehnal. Teď už nám dokonce i plandá blatníček hezky a naštvali jsme nějakého pána, který se rozhodl, že se to s námi hledá. To nebyl měl být, to jsem teda nechtěl prezentovat, ale co se dá dělat. Aha, to se nelíbilo, to věce? Dobře.